Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady hide and seek a jdem si zahrát asi street, co tak koukám možná. Jo, všichni ho chtějí. Dobře, ok, dáme street. Další dobu jsme to nehráli, jinak by se nic nezměnilo, je tady stále čínský nový rok. A tipujeme s Vendou, že se to možná změní, až budou třeba Velikonoce, nebo tak. To je pravda, no, na Velikonoce by mohlo. Budu lavička. Já jsem taky lavička. No vidíš, tak buď lavička. Mě takhle kopíruješ. Já se, než se někam dostanu. Jinak pro info, utratil jsem všechny své peníze. Utratil si všechny své peníze, jo. Myslím si, že mě tady najdou, ale to nevadí. Všechny své peníze, mám jenom 69 coinů. A minule jsem taky utrácela, no. Já jsem utratil Maki 1000. Tak to byl fakt velký výdaj. To teda. Ale mám zase nový věci, takže na jednu stranu docela fajn zase. Já právě taky, já jsem původně chtěla předtím šetřit, pak jsem si koupila nějakýho toho panáčka, když jakoby chytám, ale většinou asi to spíš vždycky utracím za ty nový věci, protože se to pak vyplatí do budoucna. Jinak myslím si, že tady asi nová mapa není, nebo nevím. Ne. Myslím si, že není. Cože? A Maki zívá. Zase? Jinak, lampa tady utíká. A nemůže jí šerif chytnout. Tahle ta lampa tam taky nemá být, jo, takže... A tamhle to auto by tady nemělo být. Řekla bych, že zase hrajeme s někým, kdo nechytá v podstatě. Oni jenom chodí okolo. Máme tady tři lidi, kteří tady prostě chytají a tři lidi, kteří se tady pohybujou a nikdo prostě do ničeho netříská, jo. To je divný. Takže jdu pískat. Já taky pískám. No tak to jsi byl asi ty minule. Jinak prostě... asi jsme tady narazili na nějaký divný lidi, když to tak řeknu blbě, kteří nehledají. Já nevím, ale co to, že... Nevím, prostě anebo si to nechávají až jako na poslední chvíli. Mi neříkej. To asi ne. No nevím, co to je. Proč nemůžu hrát normálně? Jo, nevím, posledního všimli jste si, že když tohleto hrajeme, tak vždycky jedna mapa je prostě nějaká divná, jako čímkoliv. Jo. To je prostě divný. A vidíte už dva hajdři, buď už nemají srdíčka, nebo se odpojili, ale typla bych, že se asi odpojili, protože najednou tady jako je míň lidí, že předtím to bylo delší. Mně tady jezdí nákupní košík. Jo, koukám na něj. Myslím si, že si spíš asi počkáme na další hru, protože tato očividně nemá opět žádný potenciál. Takže čekáme na další hru. Krása, skončilo to. Takže uvidíme, já jsem dostala 60 korun, což se zase vyplatí, protože si něco koupím. Jdu si něco koupit a uvidíme, co dostaneme. Samozřejmě to Vendovi říkat nebudeme. Jo. Co pak si dostala? Dobře, doufám, že to využiju hned příště, pokud to budeme mít. No, já jsem si taky teďko koupil něco. No. Mám Omega. To je to nejlepší, co můžeš dostat. Já vím. A Makia se zívá. Jo. Hele, musíte mě pochválit teďka fakt, co jste viděli nějaký video, tak dlouho jsem nezívala. Ale prostě teďka už to zase na mě přichází. No právě, tak musíš právě v nastalém trendu musíš pokračovat. A ne, že zase ne, zívačka. Fakt, prostě zívá. Maki chytá. Maki chytá. Tak to nebude zívačka. Dobře, vypadá to, že asi vyhraje supermarket. Já chci novou mapu. Ne, ta je moc těžká. No právě. Sorry, ta je moc těžká, takže tam bych, když už, tak bych se schovávala. Ale minule, když jsem se schovávala, tak mě prostě lidi našli. O to šlo právě, aby to bylo těžké. On tady není vánoční stromeček. A on tady byl? Jo, tady na začátku hned. Jo, já už to nepamatuju právě. 3, 2. To já nechci říkat, jako tady to bylo docela jako těžký už se schovat, druhá, protože Makina ví. Nevím, já už si to nepamatuju. Ale 4, 3, 2. Tady se někdo přeměnil. Tady to chybí. Tady jsou dvě. Tady jsou tři. Tady chybí.
tady jsou tři, tady chybí jedno, tady jsou tři, tři. To je takový jakože náročné. Dobře. No jsem na to zvědavej. Ha, jeden tady nemá být, ale nevím který. Jo, tadla. Ne. Nebyl jsi to ty? Ne. Jsem tě já takhle... Zajímavý, že tady je jiný počítač. Takhle hned na začátek, já no. To je divný, jak je tady úplně jiný počítač, no nic. Tři, dva, to tady bylo. Tady to nevím. Čtyři, dvě, to tady bylo, tady něco běhá. A už to není. Tady nikdo se neschoval. Ježiš, tady někdo běhá, že se schovává přímo za těma regálama prostě a vždycky, když se někdo hne, tak se schovává okay. Jinam. Okej, okay. Typuju, že ty krabice tam jsem úplně jako marná. Až tak? Jo. Jo, to je on. Už není. Tady byly tři, jo, tady není tadleta. Tady ty není zmetek. Tohle. Prej, a já nevím. Už si to nepamatuju. Tři tady byly, tady chybělo jedno místo, tady už absolutně nevím. A jdeme sem do toho kumbálku. Protože vůbec nevím. Co nevíš? Je tady někdo v téhle místnosti? Já nevím, já ti to říkat nebudu. Jak jako nevím, to mi máš radit. Ne, dobře, ne, tak ne, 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 ne. Chybí nám dva lidi. To bude zase úplně jako úplně retardovaný místo, bych řekla. Ha, tamhle vidím jedno. Hejbla ses, kámo, kdyby ses nehybla, tak o tobě nevím. Je. Jako fakt. Dobře. Ježišmarja, ona je rychlá. Proč tak rychle běhá? Dobrý, máme jí. A ještě teda jedna. Jedna nebo jeden, takhle. Potřebovali bychom spíš help, který se někde vygeneroval a vůbec nevím kde. Řekla bych, že ten týpek nebo týpka jsou takový jako tichá myška, potichu, nejsem tady, nevšímej si mě, něco takovýho bych řekla. Počkej, já sám teda koukám, kde by někdo mohl být. Mně přijde tohle podezřelá, tahle ta baterka. Hele... Ne. Dobře. Pokus to byl. Ten poslední nikde není, protože já když dám spectate na něj, no, tak ho nevidím. Vždycky se ta kamera sekne. Cože? Tak to je fakt divný. Takže týpek je někde baglej, jestli to chápu. Asi? Opět? No nic, s tím parem. Beru to tak, že jsem vyhrála. Protože prostě jsem vyhrála. Fakt nevím, kde. Chápu. Aha, Lukma, tak ten se někde 100% bugnul. Jo. Na 100%. Počkáme si těch 20 sekund na další hru. Budu mít muzeum a ptala jsem se, a ano, Lukma se nám bugnul, takže hold mula. Muzeum a ty nechytáš, že ne? Ne, jo. Právě chytám. Chytáš, dobře. A zrovna já měl nový věci do muzea, no prd. A ne, debilní, že já zase úplně vidím, že já se za něco schovám a hned tě najdu. Tady jsem už jednou byla. Takže to jdu omrknout někam jinam. Že by až tak? Jo. Jasně, tady mamut. No to myslíte, zajímavý. Že by to vyšlo? Myslím si, že ne, že mě někde, někdo mě 100% najde. Ještě se posunu. Všem já reálně vůbec nevím. 4, 3... Nechám to takhle, fakt nevím. Nechávám to takhle. Hold, buď mě někdo podozradí, anebo mě nikdo najde. Já tedy budu sledovat Vendu. OK. Říkat ti nebudu. Ale, dobře, poradím ti, tady už nic není. Já jsem si to taky myslel teďko, no. Jinak... Jsem do týhletý první málo kdo chodím. Vidíš tamhle vzadu tu další mapu? Ne, jo, vidím. Ta halloweenská tam. Zatím jsem nebyla nalezena, tak to je dobrý. Jasně. Co to je ten stand? Ten tady ne, byl? To tam má být. Divný já ti tohle. Vždycky jenom řeknu, že to tam má být, nebo jestli tam není.
Tyjo, na fér, já vůbec nevím. Vůbec nevíš. Já v této mapě si taky moc nepamatuju, jenom v té malé místnosti, co je vlastně vpravo od Vendy, tak tam si nejvíc pamatuju věci. No, tam já si zajdu, protože to je jediná možnost, už jen tři lidi. No, a mezi nimi jsem já. Jak to děláš? No, to nevím. 3, 4, no to je klasika, jasně, meč je tamhle nahoře. Jo, dobře ty. Jakže catch was wrong. Tak běž nahoru, on ti neuteče. Mečíku, mám tě? Krása, už jenom dva. A ještě máme 100 sekund. To si myslím, že asi jako nepřežiju. A nevadím. Takže jsi někde tady, předpokládám. Předpokládáš špatně, to ti řeknu. Cože? Cože? Hledej, Vendom. Mám krásných 80 sekund. A jsme ještě dva. Tak byl jsem u tebe kousek. Ne. Cože? Jak jakože nebyl? Proč jsi sticha? Já nejsem sticha. No seš? Takže byl. Možná, ale to ti neřeknu, jestli jo nebo ne. Ne, já fakt nevím vůbec. No vždyť to je dobře, že to nevíš. Já si dám help, schválně. Ty tam nevyskočíš. Tak jo, vyskočíš. Hasičák. Jo? Čau? Ne. Jo? Čau. Tak možná by to mohl být hasičák, co je tady vzadu. Protože by bylo divný, kdyby tady byly dva proti sobě, ne? Jo, celkem jo. Tady u toho okna třeba, že? Zkusíme i ten druhej. Shit! Maki! Ne! A já jsem vyhrál, no pěkně. Co tě navádělo k tomu jít i k tomu druhýmu? Prostě byl tak nějak jako divnej, no. Jak jako divnej? Byl klasický hasičák, co je v té mapě. Divně posazený. Když byl dohle jako tamto. To nevadí. Chápete to? Prostě jsem to rovnou zkusil, když jsem tam byl vedle. No dobrá. Teďka bych byla asi nejradši, kdyby šla ta nová mapa, ten park, ten by byl dobrý teďka. Protože s Vendou oba dva jako nebudeme hledat, takže to je jako výhoda, nebo výhoda. Aspoň si ji zahrajeme, že jo? Dobře. Takže hlasujeme pro park, nebo pro park, pro ten non, chápeme se. Park. Hlasuje pro park, nebo pro park. Dobře, já nevím, jak se to jmenuje tam mapa. Amusement park. Jo, no vidíš, tak dokonce park. Dobrý, fuj, už jsem se lekla. Prosím, budeš park, tam. Park, ha. A píšu, že park. Vypadá to, že zatím jako vyhrává, takže by to mělo být. Já myslím, že jsem tam získala věc jako zmrzlinu. To řeknu Vendovi, myslím, že to bylo zrovna pro tuhletu mapu, nejsem si jistá. To se dozvíme teďka. Já mám, prosím tě, vozejček. Já jsem zmrzlina. Přímo do té horské dráhy. Hustý. Já jdu najít nějaký stánek se zmrzlinou. Takže já jdu tamhle hezky, na stole. Já se jdu připojit do toho. A já jsem tady na stolech. Počkej, ale to není vozejček do horský dráhy, do čeho to je vozejček? No to nevím. Jsem zmrzlina, myslíte, že mě takhle najde? Jsem zmrzlina, tahleta týpka mě celkem jakože prozrazuje. Ale budu doufat, že je to jako nenapadne, no. To bude asi tak to je na prd pro mě jediná výhoda. Co je na prd? Maki, pomoc! Maki, pomoc, seš teda co nakonec? Stůl. Jo. Počkej, loknu si kameru, ještě se hejbnu a budu takhle vedle toho. Jako dvojtej stůl, jo. To ti moc nevíde. Vendo, to si myslím, že ti nevíde, ale dobře. Ale zkusím, to nikdy nevíš. Dobře, dobře, dobře. Dvojtej stůl, nikdo si toho nevšimne. Dvojtej stůl pro party. Ano. Prostě... Jakoby teoreticky, kdyby tady u nás nebyly ty síkrové, tak bych na tebe mohla přeskočit a nemuselo to být tak nápadný, ale kdyby se posunul trochu doleva, pak. Aha. Ale no, zrovna sám běžej. Já už se radši to... Nebudeš se prostě hejbat, ano. Dobře. Radši. Schválně, jestli to vyhrám, že minule jsme byli celkem dobře schovaný, ale bohužel se nám to nějak nepovedlo. Mám ještě tuhletu... Tříkolku mám ještě, jako za co se můžu schovat. Tady očividně
týpek nebo týpka, makizba, nevím, kdo to je, tak jako strkal do věcí. Strkala. Uvidíme. Zatím jo, plameňáky tady nějaký, nějakou veverku tady někdo našel. My jsme tady, jakoby, tady u nás jsme čtyři, pět v podstatě s tou židlí, nebo teda s lavičkou. To je pravda. Tak je nás tady pět, teda dva, čtyři, jo, pět, tak to je celkem to, jakože pět lidí na jednom místě a dva lidi budou úplně někde v háji, tady je asi jeden, nebo to je možná, ale ne, to je zvládáme to, to je to dobrý. Tady mě by zajímalo, kde jsou ty ostatní. Tady máme tyhle ty. Jo, tady ještě další lavička, takže dokonce šest lidí nás tady je. Hmm. A pak je tady strom vzadu. Hmm. Ten by asi teoreticky nemuseli najít. Ten možná má výhodu. A nebo najednou bank, prostě jakoby otázník bude strom a je v háji. Jako doufej, prosím. Koš. Dobrý. Ne, zmrzlina. Nešahej daní. Další koš. Vždyť koš nikdo není. Vem si koš. To je dobrý, čuč. Zatím po tobě přeskočil. Jaj, ten týpek, jo, on se prozradil tím vejcetem. To je blb. Aspoň za sebe neupozornil, tak to je dobrý. Jo, to jo. Škoda, já jsem se teďka zapískala. Ha, je nás teda šest. A už jen dva chytači, hold golon, ten to nějak nezvládnul se svýma srdíčkama. Chudák. Na to si lidi vždycky musíte dávat bacha. Jinak teďka všimla jsem si, že už neukazují, kolikátej jste level. Minule, myslím, že dřív to tam ukazovali, nejsem si jistá, ale myslím si, že jo. Hmm. Jinak vyhráli jsme asi s MVP. A to kvůli čemu? Nevím. By mě celkem zajímalo. Nevím. Ok, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit. Doufám, že se vám to líbilo. Mě moc. Máme novou věc, takže krása. Mějte se krásně a u další videa, takže čus. Čus. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme zase Fashion Famous, teda Fashion Famous, sakra, Highland Seek. Tak ještě jednou. Jo.